Přespali na půdě, v opuštěné na polorozpadlé boudě, na slehlém listí, jež pozbylo vůně. Sotva první slabé světlo proniklo proděravělou střechou, Petr Nikolajevič se probudil. Jeho syn Alexej pochrupával, ruce nepohodlně zkrouceny, hlavu obalenou svetrem a dlouhé nohy s velkými chodidly doširoka roztaženy. Pod bokem mu vyčuhovala pažba ručnice. Petr Nikolajevič se obul a opatrně, aby nespadl, slezl po žebříku s řídkými vylámanými příčly. Slezl, chvíli postál, díval se na probělávající východ, na nehybné stromy, na mokré, obtěžkané keře a potom loudavě obešel boudu. Dřív zde bývala dobytčí ohrada, nocovali tu honáci, páchlo tu dýmem, mlékem a mrvou. Země byla udusaná a kluská od kravinců. Teď už 5 let všechno zvolna pustlo. Ohrada se místy svalila, kolem boudy se rozbujely kopřivy s velkými bledě-zelenými listy. Ze všeho čišela opuštěnost, schátralost, z lidského obydlí zbyly rozvaliny. Dveře do boudy byly vyvrácené a Petr Nikolajevič vešel dovnitř. Okna byla bez skel. Jenom v jednom trčel obnažený střep, zšedlý stářím, dešti a sluncem. V koutech se válely hromady listí, dvířka od plotny někdo vysadil, litinové pláty odnesl a kamna teď zela černou studenou prázdnotou. Proč odtud odešli lidé? Kde pasou teď svůj dobytek? Petr Nikolajevič se posadil do kouta na listí, rozvážně si zapálil a dlouho sledoval tmavýma smutnýma očima, jak se dým táhne oknem a zaplétá se v tlusté, uprášené pavučině. V boudě bylo cítit suchou hlínu, odplotny a staré dříví. Okny vanula dovnitř svěžest trávy, čistý a jímavý dech. A Petr Nikolajevič s vyhaslou cigaretou vzpomínal na dobu, kdy jako chlapec chodil do těchto končin na lov. Tehdy mu bylo 20 let. Bujný jak mladý kůň a téměř chorý štěstím, toulal se po celý měsíc sám nebo s otcem po těch zpívajících prostorách, spával v salaši nebo ve stozích tvrdým spánkem mládí. Probouzel se na úsvitu a před ním byl celý život, neprozkoumaný, nekonečný, radostný. Toulal se kolem jezer, po lukách a temných lesích, byl nevýslovně šťasten, že je mladý a silný. Bez rozpaků skočil do ledové vody pro postřelenou čírku nebo šlapal desítky verst za nadějí, že zastřelí sluku. A potom, a to bude asi to hlavní, byl tehdy zamilován. Se slastnou touhou myslel stále jen na ní. A že byl mladý, představoval si, co všechno ho ještě čeká. Tohle, že není ještě pravé štěstí, mnohem větší, nevýslovné štěstí, že je před ním. Kolik času uplynulo, co zážitků zapadlo beze stopy. Avšak tento tichý, jasný kraj, i ta doba, kdy se tu toulal, vryly se mu do paměti jako to nejlepší v životě, jako to nejčistší. Pamatoval si všechno, všechny dny a místa, kde měl štěstí v lovu. Pamatoval si zajímavé stromy, skryté studánky, pamatoval si dokonce, nač tehdy myslil. A teď jsem přišel znovu, už ne sám, ale se synem. A cestou se trýznivě těšil, jak se opět se vším shledá. Ale teď ho přemohl smutek. Všechno se změnilo k nepoznání, zestárlo, vybledlo. Není to ono, ne, není. Jenom úsvit a rosa na trávě a vůně, ty jsou stejné, věčné, navždy stejné. Nezvykle hluboce ho vzrušilo pomyšlení, že ještě tisíce lidí, kteří se možná ani nenarodili, budou jednou také tak procítat, dívat se, jak svítá, jak se mlhy válejí v lukách a budou vdechovat kořeněné, tklivé výpary země. Syn se brzy probudil a šramotil na půdě. Pak zavrzal žebřík, bylo slyšet, jak Alexej se skočil na zem. Táto, zvolal tichým hlasem. Petr Nikolajevič vzdychl, Přejel si rukou obličej a vyšel ven. Alexej rozkročil dlouhé nohy v teplácích a díval se vzhůru. Jeho obličej byl polekaný a vzrušený. Pst, chytil otce za ruku, slyšíš? Ne, co je? Zeptal se Petr Nikolajevič a pozorně naslouchal. Co pak neslyšíš? Přeskakujícím hlasem šeptal Alexej a díval se na otce kulatýma šťastnýma očima. Vosy! Mají tam 3 hnízda. Včera ve tmě je nebylo vidět. Náhodou jsem ho nezavadil. Ty řádí, slyšíš? Alexej se znovu podíval vylekaným a radostně vzrušeným pohledem vzhůru. Vážně bzučí, přitakal s úsměvem Petr Nikolajevič, ale žádný bzukot neslyšel a u srdce mu bylo všelijak. I sluch už mám horší, pomyslil si. A aby nepodléhal svému rozladění, začal naléhat. Tak pojďme, zamumlal, je už pozdě. Kde jsou batohy a pušky? Hned tu budou, řekl syn a nehlučně vyšplhal na půdu. Právě tak tiše a s vážnou tváří podal otci jeden po druhém oba tlumoky, pušky a těžké sumky, natáhl si nové boty, slezl a pak teprve si vydechl. Jde se, řekl hlasitě a povzbudivě Petr Nikolajevič a první vykročil do trávy za ohradou, kde tušil pěšinu. Nemohli ji dlouho najít. Zmáčeli se od rosy a zamířili nazdař Bůh k tmavému vysokému lesu. Louky se tu bělaly kopretinami. Co trávy tu přichází na zmar, nikdo ji nekosí, je to divočina, nespokojeně uvažoval Petr Nikolajevič. Alexej šel za ním, škobrtal přes hroudy, často a nahlas zíval, v batohu mu něco cinkalo a ten jemný, stejnoměrný zvuk stále Petru Nikolajevičovi cosi připomínal. Nevěděl však co. Sotva vstoupili do lesa, narazili na starou pěšinu, zasypanou jehličím. Les byl temný, hluboký. Jen za hustou řadou borovic, kde leželo vyschlé říční koryto, ostýchavě pronikalo nejisté, modravé světlo. O něco později zapípal v tavolníkových keřích pták. Jeho píseň byla docela prostá, na 2 doby pipí, pipí. Alexej zase zívl a klopítl. Je to ještě daleko? Zeptal se ospale. Jakoby čekal na tuto otázku, vznesl se náhle z úplné tmy tetřev a s rychlým máváním tuhých křídel prolétl mezi kmeny. Lovci strnuli, zůstali stát. V Petru Nikolajevičovi se zatajil dech. Vida, dodnes jsou tu tetřevy. Fuj, ten mě polekal, zasmál se. Pojďme, později si zastřílíme, těch ještě bude. Ale chlapec neslyšel. Odbočil z pěšiny a jako drabec se pustil s puškou v ruce po bělavém mechu, po jehličí a brusinkovém porostu. Petr Nikolajevič napjatě sledoval syna pohledem, co chvíli očekával výstřel, ale pak si nadhodil pušku a pomalu se ubíral dál po stezce. Vyšel na kraj lesa, usedl na poražený kmen a čekal. Před sebou v mlze měl nevelké pole, za ním les, dál mělo být zase pole a malý pruh jedloviny. Potom hrbolatá mokrá louka, porostlá tvrdou ostřicí a nakonec jezero. Dějiště jeho dávných lovů. Brzy se znovu objevil Alexej a šel k otci. V chůzi si přehazoval pušku přes rameno a co si odháněl z obličeje. Tak co? Neseš něco? Zeptal se Petr Nikolajevič. Vůbec nic, odpověděl Alexej, jako by měl z toho radost. Ale ta příroda, těch jahod a hub, to je nádhera. Opravdu tu zůstanem celý měsíc, to je prima. A jak si budem žít? Petr Nikolajevič laskavě pohlédl na syna. Líbí se ti tu? Bál jsem se, že ti to nebude pochutí, ale ty jsi správný kluk. Pustili se po zarostlé pěšince přes louku k dalšímu lesu. Ale teď vedl Alexej a Petr Nikolajevič se díval na jeho ostříhaný zátylek a v duchu si pochvaloval, jak velkého má syna a jak je dobře, že jsem přijel právě se synem. Slunce už stálo vysoko a rosa se držela jen ve stínu pod keři, když lovci došli k jezeru. Nespěchali příliš. S požitkem vychutnávali hluboké ticho a samotu, odpočívali dlouho na kraji lesa, dívali se, jak slunce pomalu vychází, poslouchali skleněné skřípání jeřábů, ťukání datla a pronikavý křik poštolky. Když došli k jezeru, Petr Nikolajevič sundal čepici, přihladil si prořídlé vlasy a dychtivě se rozhlédl. Jak se všechno změnilo. Jezero se nějak zmenšilo a jakoby zestárlo. Jeden úzký a mělký cíp zarostl ostřicí a rákosem. Stromy se rozkošatěly a sklonily k temné hladině, kde bylo mnohem víc lekninových listů. Tak vás pěkně zdravím, pomyslel si dojatě Petr Nikolajevič. Zdravím vás, keře a stromy, i tebe, jezero. Dlouho jste na mě čekali. Zdálo se mi o vás a teď jsem přišel. Pamatujete se na mě? Po dlouhém rozmýšlení podařilo se mu najít lesní loučku, kde mívali kdysi s otcem tábořiště, kde téměř bez ustání plál oheň, kde se sušili po dešti, vařili si polévku a čaj, plnili patrony a tiše si dvojhlasně prospěvovali. I loučka byla menší, cizí. Nebylo už znát, jestli zarostla, nebo si ji snad, jako téměř všechno, co patřilo minulosti, představoval mnohem větší, než ve skutečnosti byla. Petr Nikolajevič zamrkal, cítil, že mu do očí vstupují slzy a mávl rukou na syna. Projdi se kolem jezera, podívej se tamhle, jdi kousek dál, jdi. Alexej zkoumavě pohledl na otce. Pochopil, zrudl, nahrbil hubená záda a rychle odešel šouravým krokem. Petr Nikolajevič schodil batoh, klekl si a začal rukama probírat trávu. Něco tu muselo zůstat, pomyslel si s naivní vírou. Bylo tu tolik popela, uhlíků a ohořelého dřeva. I spodní větev borovice byla ožehnutá. Letmo zvedl oči. Ve slunečním paprsku třpitilo se jehličí, opředené tenkou duhovou pavučinkou. Nehybně trčely tuhé zelenohnědé šišky, tančili komáři. Rozhrábl trávu, rozhrnul kopretiny na dlouhých pružných stoncích, ale nikde nic. Jen vlhká zem, staré tlející listí a malé lepkavé klousky. Lezli tu mravenci, lesní jahody se chvěly jak krvavé kapky. Takový je koloběh života. Malomyslně a hořce uvažoval Petr Nikolajevič. Všechno pomíjí, všechno se mění. Kdo ví, jestli to vůbec bylo tady. Vstal a rozhlédl se. Někde tady pod smrkem mívali salaš. Kde ji hledat? Byla to dobrá salaš. Za dne chladná a v noci teplá. Tak pěkně si ji s otcem postavili. Kde je ten smrek? Není to všechno jenom sen? Hustý les šuměl svými korunami. V průsvitech se nahlíželo bledňonké modravé nebe. Osika blízkala světlým rubem svých listů a hřejivé sluneční světlo se zachvívalo na tlustých, ponurých kmenech. Zatímco dole bylo království houštin, mrtvých, na pohled svěžích břízek a kapradí. Petr Nikolajevič prolézal smrčím, poškrábal si ruce a obličej a stále se ohlížel na loučku, aby nezašel příliš daleko. Puška mu překážela, schodil ji a opřel o strom. Všude bylo hub a ostružin, do tváře mu dýchla vlhká vůně podhoubí, kořený pach spadaného chvojí. Bezděčně trhal ostružiny a vysával je. Cítil nakyslý chlad na jazyce a v nose. Konečně narazil na silný starý smrk. Ohlédl se na louku, znovu se podíval na smrk a zdálo se mu, že je na místě. Tady na kmenu musí být zásek. K němu byla z jedné strany připevněna hřebení tyč salaše, to si pamatoval. Ale na mohutném kmeni s nánosy smoly nerozeznal nic. Znovu si klekl a začal zamyšleně prohrabovat starou vrstvu, která se za léta nahromadila pod smrkem. A našel, co hledal. Schnilé, začernalé klacky, na koncích osekané sekyrou a další a další. Ano, to je všechno, co zbylo z nádherné pevné salaše. Schnilé klacky. Petr Nikolajevič vstal, očistil si kolena, vydrápal se z houští a podíval se do vrcholu smrku. Jak je starý. Co je na něm lišejníku. Támhle špička už docela uschla. co kdysi bývalo malým nadýchaným smrčkem, brzy úplně vyschne, odumře. Jak ten život utíká. Našel svou pušku, vydal se na louku a zůstal stát. Zahleděl se na kopretiny. Pak si vzpomněl, jak na sebe s otcem houkávali. Zlomil hlaveň pušky, vyndal náboje, přiložil hlaveň k rtům a nad lesem se rozletěl vábný, teskný zvuk a dozněl někde nad jezerem. Ohoho! Ozval se docela blízko slabý chlapecký bas. Zašelestily kroky. Alexej přišel s provinilým výrazem a Petr Nikolajevič pochopil, že chlapec nikde nebyl. Že seděl na blízku a čekal, až otec najde, co chtěl. Jak to děláš? Zeptal se s údivem Alexej. Petr Nikolajevič mu to ukázal a Alexej hned nedočkavě zlomil hlaveň své pušky a zatroubil z plných plic. A opět se rozletělo nad lesem a jezerem jakoby z hlouby 30 let vzrušující volání. Tady se usadíme, řekl tlumeně Petr Nikolajevič. Tábořili jste tu tenkrát s dědou, viď? Zeptal se Alexej a zarděl se. Vyndej sekiru, postavíme si salaš, odpověděl zastřeným hlasem otec. Přehraboval se v batohu a na syna ani nepohlédl. Dlouho přisekávali kůly, měřili je, otesávali, zatloukali, pokrývali salaš dvojitou vrstvou smrkových větví a snažili se, aby stála pod smrkem právě tak, jako stála tehdy. Petr Nikolajevič ustavičně vzpomínal, jak pracoval jeho otec. Dělal to přesně po něm. A zrovna tak, jako kdysi on, teď zase jeho syn mohl na něm oči nechat. Pomáhal mu a učil se. Ke 2. hodině, když byla salaš docela hotová, když vyložili všechno z batohů a rozprostřeli na smrkovou podestýlku bundy a svetry a zuli se, aby si odpočinuli, začalo se stahovat na déšť. Kvapem se přivalily tmavé mraky a jeden po druhém zakryly modré světlíky nahoře. Les stichl, potemněl a v salaši bylo teď ještě lépe. Čekali, že se přižene liják, ale padaly jen nesmělé kapky, zlehka se dotýkaly květů a listí, až se spustil vytrvalý, řidonký, teplý deštík. Lovci seděli v salaši a bylo jim dobře. Z únavy i z pocitu, že si včas uchystali přístřeší, kde mohou přečkat nepohodu, z ticha i ze sotva slyšitelného šustotu deště v listí. Všechno zase hned provlhlo, ale nebylo už cítit čistou a smutnou vůni rosy jako po ránu. Vonělo tu houbami, mokrou línou, hořkou osikovou kůrou, březovým listím a trochu bylo dusno. Alexej se brzy otočil obličejem do kouta salaše k tlustému kmeni a usnul. Petr Nikolajevič přisedl blíž k nízkému vchodu a díval se na splihlé, mokré kadeře bříz a na skloněné kopretiny na louce. Seděl, jak často dříve sedával. Kolena objal rukama a tiše si prospěvoval. Byly to smutné, starodávné ruské písně o loučení a smrti, o neopětované lásce, široširých lánech, o stesku a osamělých nocích. Zpíval a vzpomínal na to i ono ze svého života. Snil o čemsi sladkém, skrytém. Hleděl na podmračené nebe a zamlklý tichý les. Když dospíval, začal přemýšlet o synovi a nijak nemohl rozlišit, co v jeho myšlenkách převládá, radost či žárlivost. Pak ho zmohla únava, složil hlavu na kolena a zdříml. Ale ani ve spánku nepomíjel pocit stesku a lítosti nad něčím nenávratně ztraceným. Svěšená ruka mu naběhla, opuchla a zdřevěněla. A déšť stále krápal, stále šustil v osikovém listí a v trávě. Všude kolem bylo mokro a mokro. Jen pod smrkem, kde stála salaš, zůstalo sucho. Vzbudili se na večer. Už bylo po dešti, vzali ručnice a vyšli do mokrého lesa. Z větví kapalo. Kroupěje byly velké a daleko bylo slyšet kap, kap, kap. Slunce zapadalo, prozařovalo les lehkým, žlutavým světlem. V lese stál zlatistý průhledný opar. Ptáci končili zpěvem poslední chvíle dne. Stejný opar visel nad jezerem. Ostřice a keře se perleťově třpitily. Voda se znatelně vlnila. Kdesi plavaly kachny. Dlouho a opatrně přecházeli sem a tam. Až najednou je zahlédli, jak plavou blízko břehu. Ale daleko od místa, kde oba se šli k vodě. Z úkrytu si je prohlédli dalekohledem, pak se vrátili, tiše a rychle přeběhli horem a na vyhlédnutém místě se prodírali ke břehu. Mezi větvemi zahlédli tmavou vodu a na ní kachny osvětlené žlutým sluncem. Počkej, pust mě, pusť, prosebně zašeptal Alexej. Petr Nikolajevič ustoupil, Alexej si opřel hlaveň pušky o větev, zamířil, v lopatkách mu cuklo. Doširoka se rozsypala ozvěna a klubko dýmu vyskočilo nad vodou. Teď už bez obav se lovci drali ke břehu. Větve jim praskaly pod nohama a ještě zahlédli 3 kachny rychle odlétající nad jezerem. Ale 2 zůstaly na vodě. Jedna ležela nehybně, žlutavým bříškem nahoru, druhá se převalila na bok. Chtěla se potopit, ale nořila do vody jen hlavu a slabě poškubávala křídlem. Dým od výstřelu se mísil s mlhou a jako závoj se prostíral po vodě. Počkej, otesáme si kládu, řekl rozčileně Petr Nikolajevič, sundal pušku a už vytahoval sekiru. Alexej neslyšel. Mračil se. Nespouštěl oči z kachny, která se ještě hýbala. Prožíval svůj první výstřel. Ale už si zouval boty, třepal nohama, aby schodil onučky, svlékal se. Petr Nikolajevič odevzdaně odložil sekiru, usedl na prohnilý kmen a zapálil si. Alexej se svlékl, jeho vytáhlé hubené tělo se roztřáslo, naskočila mu husí kůže a vlezl do vody. Opatrně našlapoval nohama po dně, rukama rozhrnoval stvoly leknínů, sykal, ale pak se nezdržel, vrhl se do vody a plaval. Když doplaval ke kachnám, obrátil ke břehu rozzářenou tvář. Táto, vykřikl a lapal po dechu ve studené vodě. Pojď se vykoupat! Báječně tu voní kouř z pušky a z tabáku. Oho! A bujně se potopil, kopal nohama, vynořil se, kuckal, odfrkoval a plaval zpět, rukama přehazuje kachny. Ale Petr Nikolajevič najednou ochladl. Vzpomněl si, jak právě za takového večera zastřelil kachnu na jiném jezeře 2 versty odtud. Jak pro ní plaval a otec seděl na břehu, odpočíval a kouřil. Dým z tabáku a z výstřelu padal na vodu a tak nádherně dráždivě voněl, že se tehdy nezdržel a také začal ve vodě z bujnosti takhle dovádět a pokřikovat. Ano, pořád totéž. A život je pořád stejně nádherný a věčně bude takový. Jenom on už není tím, čím byl. Něco ho opustilo. A život, který tehdy žil, už se nevrátí. První láska se nebude opakovat. Ten neobyčejný, nepřetržitý pocit opojení a štěstí je ten tam. Všechno je pryč. Všechno je pryč. Sedí teď na břehu a kouří, místo aby sám skočil do vody. Nechal vystřelit syna, místo aby vystřelil sám. Kde je? Kam se poděla jeho náruživost, jeho síla a houževnatost? Co mu zbylo? Nevydržel dál sedět a kouřit. Odhodil cigaretu a pustil se cestou necestou po mokré trávě do hlouby stemnělého lesa. A jeho syn dlouho halasně plácal dlaněmi do vody, křičel a měnil hlas, probouzel ozvěnu. Pak vylezl, roztřesený a promodralý, nohy se mu zamotaly v nohavicích, jak se oblékal, pohladil teplé kachny s mokrýma nožkama, s přimhouřenýma tyrkysově zelenýma očima a kapkami krve na zobácích. Uviděl nedokouřenou cigaretu, ohlédl se a pokrad mu si ji zapálil. Neskušeně vdechoval kouř, kulil oči, kuckal a usmíval se. S pocitem dosud neskaleného štěstí.